uniknou někde nějaký senzitivní data, někdo pošle mailem něco, co prostě neměl, v ten okamžik se to začne řešit. Z těch statistik, které my máme a vlastně i to, co vidíme od různých analystů, tak téměř 73-76 podle posledních dat procent firem se s nějakým internal threats, nějakou hrozbou uniku dat dneska už setkalo. Yeah. Podle další studie se uvádí, že 45% lidí, když odchází z firmy, tak si bere různý senzitivní data prostě sebou. Co se týká například té Latinské Ameriky, tak my tam s hodně zákazníkama pracujeme například na, nejenom na části security, ale i část nějaký user behavior. V safetyce se snažím měnit svět tak, že se snažím edukovat uživatele o těch hrozbách, o těch problémech a jak ten svět udělal bezpečnější. Vítejte u dalšího Shark Talku, do kterého přijal pozvání Richard Brulík, CEO startupu Safetyka. Richarde, čau. Ahoj. Vítáme tě v Shark Ahoj, Talku. Vítej. Prosím tě, řekni nám, co všechno Safetyka dělá, jak zachraňujete svět, jak měníte svět. Kdybych to měl hodně zjednodušit, tak my chráníme důležité senzitivní informace firem, které tam mají, ať už jsou to data o klientech, ať už jsou to různé patenty, ať už jsou to části kódu, ať už je to jakýkoliv know-how. A chráníme to před interními hrozbami. Kdyby to měl nějak hrozně jednoduše popsat, tak máte externí hrozby, cybersecurity, což jsou právě ty útoky zvenku a na to firmy používají antiviry a používají firewally. A pak jsou interní hrozby, které plynou ať už z interních zaměstnanců, kontraktorů, kteří tyhle ty data vynesou ven, ať už záměrně, nebo velice často taky nezáměrně. A to je ta část, kde my se snažíme to ochránit a pomoct firmám, aby se mohli zaměřit na jejich core business a tyhle věci nemuseli řešit, aby to za ně řešilo naše řešení, potažmo naši partneři. Hmm. Jak dlouho už fungujete a co byl vlastně podnět k založení Safetyky? Firma vznikla už zpátky v roce 2007, jako Mahdal to zakládal, ale s DLPčkem, což je ten Data Loss Prevention, ten typ toho softwaru, s tím jsme začali až do roku 2009. Hmm. A vlastně ta historie byla zatím, že Jakub v té době měl takovou nehodu, ztratil flashku s docela senzitivními informacemi. A najednou jako zjistil, jak velký problém to je nejenom pro něj, ale potenciálně jako pro další lidi. Tak zkoušel jako v té době hledat nějaké řešení na tohle. Na nic moc jako nenarazil. Říkal, hele, to zní jako velice zajímavě a začal. Od té doby se traduje vlastně vznik toho produktu. V roce 2009 jsme začali s tím vývojem. V roce 2011 byl první verze ready a od té doby jsme začali expanzi napřed na lokálních trzích a potom dál do světa, partnershipy strategický, lokální a tak dále. Super. Co jsou ty situace, kdy vaši potenciální klienti uvědomějí, že by měli poptat vaše služby? Nebo případně, jak se to třeba vyvíjelo jako v podobu toho, kdy vy jste v tomhletom odvětví? Jakoby musí se něco stát, anebo si to nějak jako interně ten tým uvědomí sám? No, bohužel je to tak, že spousta firm na to přijde a se dostane. To máš úplně to stejné, jako že člověk začne řešit zálohování dat v okamžiku, kdy se mu pokazí první počítač, že jde první disk a teprve potom začne řešit, mě to kamarádi říkali, já bych to řešit taky. A úplně stejné je to bohužel u spousty těch firm, kdy prostě narazí na první problém, uniknou někde nějaký senzitivní data, někdo pošle mailem něco, co prostě neměl, a v ten okamžik se to začne řešit. Jsou ale firmy, které jdou jako napřed, přemýšlí nad tím víc jako dopředu a jdou a dělají si risk analýzu, identifikují tuhle oblast jako zásadní hrozbu a vlastně řeší implementaci DLP řešení a dalších cyber security řešení dopředu, než ten problém jako nastane. Mm-hmm. Ale těch je teda minimum. Z těch statistik, které my máme a vlastně i to, co vidíme od různých analystů, tak téměř 73-76 podle posledních dat procent firem se s nějakým internal threats, nějakou hrozbou uniku dat dneska už setkalo. Takže je to víc než častý jako ten případ a je jako dobrý, že to řešení tady existuje, jako DLP, jako naši konkurenti a je možnost to prostě řešit. Může zmínit nějaký největší klienty, o který se vy staráte? Nějaký, který zmínit můžeš? tady v Česku určitě DPDčko, ať už jenom tady v Česku, na Slovensku, ale v dalších zemích, kteří k tomu přistupují velice dobře, velice zodpovědně a dejmo to nechránit jenom ty data vlastně svoje vlastní, ale i data svých klientů a kontrakty a tak dále. Takže tam ten projekt dopadl velice úspěšně a pokračujeme teď rolloutem do dalších zemí tady ve střední a východní Evropě. Z těch dalších
dalších zahraničních, třeba Telekom Malaysia, Coca-Cola Sabco, který má na starosti vlastně distribuci a výrobu Coca-Coly vlastně a dalších spřátelených produktů vlastně tady ve střední a východní Evropě, lokální pobočky McDonaldu, Hyundai a podobně, takže mám za sebou zajímavý jména, zajímavý implementace, ale jsou to i menší a střední firmy. Nechci, aby prostě tady vyznělo, že děláme jenom pro velké korporace, ale děláme i střední firmy, typický zákazník je kolem právě 100 seatů, 100 zaměstnanců a až do nějakých 2-3 tisíc. Super. Jaká je vaše dlouhodobá vize, když se na to podíváme třeba 5-10 let dopředu? Jsme se o tom bavili nějak předtím, jakože nad tím přemýšlíte, tak co byste pro ty zákazníky chtěli dělat? Jako určitě jedna věc, na které už dneska intenzivně pracujeme a které vidíme do budoucna, že bude potřeba víc a víc, tak je automatizace. Ať už je to machine learning, ať už jsou to různý templateování a podobně, protože těch nedostatek IT expertů a ve firmách obecně v odvětvích to nezmizí přes noc a s tímhle firmy budou pořád bojovat. A čím menší náročnost nasazení a správy takovýchhle produktů to bude vyžadovat, tak tím lépe dokážeme sloužit těm zákazníkům a poskytovat jim větší value. Takže určitě automatizace, určitě přesun a trend více do cloudu, a sledování, kde ty data se pohybují, protože už to není o tom ošetřit a chránit ty data na těch pracovních stanicích, na těch tabletech a v cloudu, ale popravdě je potřeba být všude, kde ten uživatel ty data konzumuje, zpracovává, pracuje s nimi a tomu konceptu se říká data anywhere, takže chceme být na všech těch platformách. Neposlední řadě taky edukace těch uživatelů, protože to není jenom o té technologii, ale v okamžiku, kdy budeme pomáhat firmám a těm zaměstnancům chápat, s jakýma senzitivními informacemi pracují, co je správný postup, co není, tak spoustu těch problémů jako dokážeme předejít. Takže tohle jsou nějaké oblasti, kterým se teďka intenzivně věnujeme a které připravujeme do další verzi produktů a které máme v dlouhodobější strategii. Ještě když jsme se bavili o tom, teda jaká firma by nebo v jaké fázi se ty firmy tím začnou zaobírat a řešit tuhletu vaši problematiku. Jak velký třeba, dá se říct, od jaké velikosti nebo od jaké struktury, co ta firma řeší, by se o tom měla začít zajímat? Máme zákazníky, kteří mají třeba 10 zaměstnanců, ale popravdě typicky u tak velké firmy za prvé všichni se znají a za druhé není tam typicky vybudovaný tak velký know-how nebo nepracuje se s takovým objemem dat nebo senzitivní data, aby bylo potřeba jako chránit. Jsou tam výjimky, například právnické kanceláře, právní kanceláře a podobně, kteří jsou typicky jako menší týmy, ale naopak pracuju s velice senzitivními informacemi klientů. Takže tam to opět jako má smysl nasadit. A typicky naše řešení nasazujeme od 100-200 zaměstnanců, kde už ten tým je dostatečně velký, to know-how, které je potřeba ochránit, nebo i ty velikost a množství těch zákazníků, se kterými pracují, tak je už dostatečně velký na to, aby tam byla velká value toho, co přinášíme tím zákazníkům. Mm-hmm. Takže můžou to být menší zákazníci, říkám typicky, je to od nějakých 100 a výše. Dobře. Fajn. Ty jsi během těch odpovědí předchozích zmiňoval už nějaký ty konkrétní hrozby, typu ztracená fleška, tak. Mohl bys zmínit teda, co jsou nějaký nejtypičtější hrozby uvnitř těch firm, se kterými se setkáváte nejčastěji, nebo se kterými za váma třeba ty firmy nejčastěji jako přicházejí? Já to nebudu v pořadí, jakým to je, ale úplně jako jeden z základní je, že ty zcizený data se dostanou do ruku konkurence. A můžou to být data, ať už jsou to o patentech, ať už jsou to kontrakty, ať už jsou to cenové nabídky, a ať už to můžou být seznamy prodaných aut na nějakém autosalonu a potom na tom pracovat na renewlech. Prostě zcizení těch dat a poskytnutí konkurence, což má dopad na obrat, ale může to mít dopady na tu reputaci, protože spousta těch obchodně dodavatelských řetězců je navázané na nějaké sdílení těchto dát v okamžiku, kdy tam dojde k tomuhle narušení, tak automaticky z toho řetězce vypadnete. A další část je celkově jako nákladnost a nejenom časová, ale finanční, které s jakýmkoliv únikem těchto dát je spojený. Když jsme se dívali na poslední data od Phenomenon Institute, který se zabývá analytikou tady těch data breach, tady těmhle únikům, tak podle jejich průzkumu, které mají, tak se bavíme průměrně o 2 měsících, které ta firma, které té firmě zabere, než vůbec jako dokáže zjistit, že takovému úniku došlo a kdo to způsobil a analyzovat všechny data. A finančně se bavíme nějakých $3,8 milionů.
per jako datový únik. Jo. Takže rozhodně to nejsou malý data. No. Další část, která je tam, tak je spojená s odchody zaměstnanců z firem. Mm-hmm. A právě podle další studie se uvádí, že 45% lidí, když odchází z firmy, tak si bere různý senzitivní data prostě sebou. Ne proto, že by chtěli automaticky a priori jako škodit, ale protože doufají a věří v to, že by ty data si jim do budoucna mohly nějak hodit, zjednodušit jim nějak práci a tak dále. Ale už samo o sobě je to prostě porušení nějaký security, už je tam narušení nějakých parametrů bezpečnostních. Já když jsem tyhle ty data diskutoval s jednou firmou, s kterou spolupracujeme v Brazílii, říkali, hele, 45% tomu nevěříme, to je špatně. A říkám, jak jako špatně? A říkám, ne, to je málo. Fakt jo. Tady je to 85. Já popravdě tady v Česku si myslím, že je to taky vyšší než těch 45%, ale k tomu data jako za Českou republiku nemám, ale globálně se uvádí 45%, což samo o sobě jako hodně alarmující. Když se dovíte, kolik lidí teď i v dnešní době jako střídá zaměstnání, a ať už to bylo po covidu, nebo teď v době začínající krize, tak je to docela alarmující, co všechno se vlastně z té firmy vynáší. Zajímavé, jak se tohle to řeší. Přesně, teda. Nebo spíš jak vy třeba k tomuhle přistupujete, jak vy se snažíte zabránit tomu, aby se tohle dělo v těch firmách. Nebo mají podepsaný nějaký NDAčko, mají nějaký firmní počítač, že jo, často. Nějaký přístupy ke všem možným toolům. Jeden úplně z jednoduchých scénářů, který by mohlo uvést, jasně NDAčko, přístupy a tak dále, ale pokud máte typicky, že jdeme tomu programátor, který má přístup k finančním datům, protože zpracováme nějaký reporting, najednou začne v sobotu večer přistupovat k databázi, začne stahovat gigabajty prostě dat, což typicky jako nedělá. A teď vám to vyskočí jako alert na straně toho IT nebo toho security člověka a spojíte si to s informací od HR, že ten člověk je ve výpovědi, tak ten case je nejenom jako na světě a dokážete jako začít řešit. Tenhle byl jako příklad docela jako obvious, ale jako podobný principy se dají použít. Okay. Tady mám připravenou otázku. Já jsem se asi před 4-5 rokama staral o klienta, který řešil jako cyber security nebo takovou internetovou bezpečnost a obecně připojení na internetu a tak. A tvořil jsem obsah jako nějaký zajímavý pro adminy. A jedno z toho byla taková série, jaký největší jakoby chyby uživatelů probíhají, které jsou návazní na ty úniky a nějakou bezpečnost. A tenkrát to byly jako věci typu jako otvírání nebezpečných příloh, návštěvy pornostránek prostě a takovéhle věci. Je to ještě up to date? No, je to realita? No, jako děje se to? No, děje se to. A bohužel se to děje pořád. Pořád je to aktuální. A ta edukace, nebo to informovanost obecnou jako není úplně dobrá v rámci jako Česka, ale není to problém jenom Česka. Jo, je to i v zahraničí. A kdybych to měl rozšířit, tak je to používání public Wi-Fi například na letištích a podobně. Yes. Když jsem se vracel z dovolené, tak jsem viděl, kolik lidí tam používá public Wi-Fi, no prostě na dělají tam něco ve Excelu, asi to nebyly věci k dovolený, pokud nepočítali budget. A jsou to třeba otevřená Bluetooth na zařízení, jako velice typický a oblíbený jako přístup nebo způsob, jak se hacker může dostat do toho zařízení. A může to být chybějící antivir. A když jsem tady zmínil to dovolenou, tak může to být to, že jste na dovolené a počítá notebook nebo i tablet nebo i mobil a dětem, aby se podívali na nějakou pohádku a necháte tam v té místnosti a jdete vařit večeři nebo jdete na pivo a ty děti tam tak jako něco klikají, protože chtějí pustit další díl a najednou pošlou rozdělanou přílohu, která tam máte se mzdama prostě do celé firmy. To je celé příjemné. A bohužel, buď to zní jako, že to není málo pravděpodobný, ale jako ve spoustě firm a spoustě caseů se to bohužel už stalo. A nebo stačí jako nechat odemčený počítač, jo? Takový jako základní pravidlo a ve spoustě firm a pořád se to děje. Takže jo, je to prostě pořád aktuální a ten článek bych klidně vydal znovu. OK, perfektní. A jak to teda tohleto vy řešíte? Třeba když si teď představuju tohle ty konkrétní příklady toho, že se zaměstnanci teď, že jo, během covidu začali prostě pracovat z domova, tak se po otevření kaváren začali chodit do kaváren, že už je to štval, tam se připojí na tamní Wi-Fi prostě. A jak tohleto je, tak je to nějaké školení jako jich, anebo to mají prostě zakázaný v tom počítači? Jenom tohle ten konkrétní příklad. Je to obojí. Je to obojí přístup. Jedna věc je edukace a napřed sepsání nějakých směrnic, protože má jako nějaký onboarding školení, jakým způsobem pracovat s tím IT vybavení v těch firmách. Doporučení a ideálně tohleto školení dělat, pravidelně to opakovat, protože v okamžiku, kdy to člověk nemá před očima, tak na to zapomene. Další část je potom mít i správně nasazený
produkt, například, když se bavíme o safetyce, tak vlastně safetyka funguje tím způsobem, že my monitorujeme, jaký data se vlastně pohybujou, jak ten uživatel zpracovává který data, jak s nima funguje a jestli k ním má přístup nebo ne. Mm-hmm. A v okamžiku, kdy k ním má přístup, tak se potom dále sleduje, jestli má přístup jenom k tomu, aby je zpracovával, nebo aby mohl posílat mimo firmu, jestli může posílat e-mailem, jestli je může sdílet na, jestli může nahrát na USBčku a podobně. To je velice základní scénář, ale můžeme jít klidně dál. A můžeme jít klidně dál do toho, že někdo bude pracovat v CRMku, bude tam mít data o klientech a řekne, hele, dobrý, tak já to nemůžu vyexportovat, protože to mě určitě zakážu, tak si udělám screenshot. Udělám si screenshot, ten screenshot si pojmenuji jako textový soubor, aby nikdo nic jako nevěděl, a dám to do mailu a pošlu to kolegovi, který dělá u konkurence, nebo kamarádovi, co dělá u konkurence. Jenomže tím, že my sledujeme kontext, nejenom content, co obsahuje, ale kontext toho, kde ten daný soubor vznikl, tak my víme, že ten screenshot jste udělali na CRMku, víme, že na tom CRMku byly zobrazeny například čísla faktur nebo kreditní karty, a je nám úplně jedno, co s tím souborem potom uděláte, protože dané informace se dále nese přes ten produkt. Takže my potom zamezíme, aby byl poslán e-mailem nebo cokoliv dalšího. Takže jsou tam hodně sofistikované metodiky a pracujeme tady s tím. Další část jsou například šifrování, ať už je to disku a další, nebo souborů celkově, jako když se přesouvají. A v neposlední řadě jsou to taky určitý regulace, ať už je to GDPR, nebo jsou to určitý ISA, které ty firmy, nebo pro automotive, které ty firmy musí dneska jako dodržovat a musí naplňovat, a produkty jako SafetyCar právě tomu napomáhají, aby ty firmy byly compliance, aby pro třeba zdravotnictví nebo letecký průmysl, aby měli zajištěnou potřebnou bezpečnost, aby těm dokumentů se nikdo nedostal. Mm-hmm. Jo, takže jsou to nejenom věci pro nějakou ochranu vnitřních jako know-how, ale i pro ochranu pro to, aby celým tom dodavatelsko-odběratelském řetězci ty firmy měly jakby společnou důvěru, že když já tady nazdělím nějaký blueprinty, nějaký nákresy toho výrobního procesu, tak u té dodavatelské firmy se to nikam nedostane dál. Jasně, rozumím. Když si vás najme nějaký nový klient, jak dlouho trvá, než vy vlastně dokážete implementovat safetyku u něj, nebo jak dlouho trvá ten zaváděcí proces, kdo všechno je pro to potřeba, jak často to třeba kontrolujete, jestli všechno probíhá OK. Identifikace těch hrozeb a toho všeho. Ideálně vždycky začínáme nějakým auditem. Snažíme se vlastně popsat a zmonitorovat a pomoct tomu zákazníkovi pro něj sám jako pochopit, jaká je komplexita toho řešení, jaký data tam tečou, jaký jsou nejtypičtější cesty, kudy to odchází z firmy, kde se to zpracovává, na jakých ložištích, a na základě toho potom pomáháme s tím zákazníkem zadefinovat nějaké interní směrnice, které vlastně definují, kdo má k danému typu například CADových souborů, který se používá v architektuře, který se používá ve strojeřině a podobně, kdo k ním má přístup, kdo nemá, kdo je může nazdílet, kdo může vytvářet kopie a podobně. A tohle se potom implementuje do toho produktu a potom v určitých fázích se to postupně nasazuje. Velice důležitý pro nás a taky pro naše partnery, kteří nám pomáhají s tou implementací, tak je, aby byl minimálně kdyby ovlivněn ten business as usual, ten standardní chod toho biznisu, aby ti zaměstnanci byli minimálně tím ovlivněni, protože to nejhorší, co v rámci jako security můžete udělat, že to nastavíte všechno hodně natvrdo a najednou potřebujete k odeslání faktury 4 potvrzení a podobně. A je to potřeba nastavit tak, aby to bylo selským rozumem jako postavený správně, aby ty uživatelé tím nebyli ovlivněni. Naopak, pokud udělají nějaký krok, který by mohl způsobit škodu té firmě, tak bude na to upozornění, potažmo vyžádnout další odsouhlasení. Takže to nasazení typicky, ty úvodní části jsou v řádech dnů a bavíme se o jednotkách týdnů celkový nasazení, protože tam je nutná jako docela intenzivní spolupráce s tím zákazníkem, říci, jaký ty nastavení jsou vhodné pro daný typ jako biznesu a firmy, jaký typy souboru zpracovávají, jinak to bude u strojářské firmy, jinak to bude u finanční instituce. Takže a právě na této oblasti hodně spolupracujeme s našimi partnery, které jsou v daných lokalitách, jak jsem tady vzpomínal, Brazílie, Latinská Amerika, který znají ty lokální aspekty, lokální regulace a dokážou zasadit to naše řešení do toho lokálního kontextu. Jo, což je velká výhoda, protože to know-how, to, jak funguje ten biznis v Latinské Americe, jasně nějaký máme, ale člověk, když tam nežije, tak to nedokážu úplně pochytit. Mhm. Je potřeba se pak vracet do té firmy po nějaké době a updateovat nějak to řešení? Určitě jo, tak jak se vyvíjí ty obchodní procesy, procesy v firmě celkově, tak je potřeba jako neustále se k tomu vracet a dívat se, jestli je to správně nastavené, jestli ty dané politiky jsou stále relevantní, jestli nedošlo k nějaké organizační změně, struktury jsou přidělány nějak týmy a jestli tohle stále platí. A
zároveň, aby to neovlivňovalo prostě ten business as usual. Prostě to uživatel jako takový. Mm-hmm. Velice dobrý to, co se nám osvědčilo, tak je minimálně jednou za kvartál se podívat společně s tím zákazníkem a s jeho managementem, jaký hrozbám ta firma čelila, jakým potenciálním únikům zde bylo zabráněno, a nebo že jsou tady nějaký vzorce chování, na které je potřeba brát jako zřetel. Takže pokud je tam ta úzká spolupráce právě s tím managementem, tak to má největší úspěch, šanci na úspěch. Jasně. Když se podíváme teď třeba na nějakou teda menší firmu, řekněme třeba do nějakých 50 zaměstnanců, třeba dejme tomu Startup Jobs, my se tam ještě do tohleto pohybujeme, dokázal by si zmínit nějaký ucelený checklist základních věcí z toho, nad čím bychom měli přemýšlet, tak aby jsme pracovali prostě bezpečně, interně, než se dostaneme tou velikostí prostě tak, aby jsme vás mohli poptat. Mám teď nový cloudový řešení, takže je to cloudový a to je právě pro menší firmy. Ale když jsme u toho, tak určitě bych začal tím, co jsem zmiňoval. Podívat se na to, jaký typy souborů, jaký typy informací tady zpracováváte ve firmě. Jestli na vašem případě, když to zjednoduším, jsou to nějaký CVčka, jsou to nějaký kontrakty s danými firmami, jsou to nahrávky tyhle podcastů a podobně. A hodně jsem to zjednodušil. A teď každým si zadefinuju, kdo k tomu může mít přístup, jak jsou pro mě senzitivní, jaká je tam případně jako hrozba v okamžiku, kdyby došlo k těm únikům, a k tomu se nastaví nějaký pravidla. Tohle je nějaký základní risk analýza, nějaký základní pattern, nějaký vzorec, který se připraví, a to může udělat každá firma. K tomu je spousta příruček a nějakých templateů na internetu se dá najít. Jednoduše se dá potom s tou udělat interní směrnice. Je to směrnice ve startupu zní trošku jako sprostý slovo, ale v té security bych to stále jako asi používal. Doporučení. A vlastně potom bych to prošel s těmi zaměstnanci, udělal bych osvětu, edukaci a toho základního používání toho IT ve smyslu toho, který ty cesty jsou preferované, který nejsou. V okamžiku, kdy něco naložím na ulož to, co to může znamenat, v okamžiku, kdy nezašifruju to USBčko a ztratím ho, ten USB disk a ztratím ho, tak co to může mít. Můžete použít příklad a storku toho Jakuba, našeho jako zakladatele, který ztratil, myslím, že to je skvělá. A tohle jsou kroky, které se dají udělat bez toho, aniby jste nějakou safety měli naimplementovanou. Dá se potom ještě kousek dál a můžete mít zašifrované všechny zařízení, můžou být šifrované disky, tohle dokáže nastavit každý IT oddělení ve firmách, není potřeba k tomu žádný extended software nástroj. A když potom budete chtít jít dál, budete chtít mít více centrální správu, budete chtít zamezit některé ty operace, tam už potom řešení jako DLP, jako safetyka, má skvělou funkci v tom, že to nenastavujete pro každý uživatele samostatně, dokáže to nastavovat jako nějaký templatey, nastoupí vám nový zaměstnanec, automaticky dědí tyhle ty pravidla, takže pak je to všechno jednodušší pro celkovou správu. A pak to IT oddělení nedělá to, že obíhá všechny počítače, nastavuje to samostatně, ale jednou klikne a ty politiky se nastaví už. Je pravda, že zrovna vlastně ty startupy jako technologický by si tohleto měly jako první možná uvědomovat, jakoby tuhletu bezpečnost, a ty směrnice asi nebudou úplně zprostý slovo. Dovolím říct teda. Dává to smysl. Super. A vybavíš si nějaký konkrétní úniky dat, nějaký zajímavý příklad, ať už z Česka nebo ze zahraničí? Z Česka ono se bohužel toho moc nezdílí. Myslím, že jsem se jako už jako nedávno nad tím jako něco dohledat. Tady firmy nejsou moc jako sdílný. Z různých důvodů, nebudeme to rozebírat. Ale zrovna včera večer jsem četl, když půjdu do zahraničí, jsem četl zprávu o tom, že padlo rozhodnutí v případu Apple, kdy jeden zaměstnanec v roce 2018 chtěl zcizit data z jejich, z jejich jako tajné divize, která se zabývá vývojem aut, o který oficiálně nikdo neví, ale všichni víme, že nějak jako Apple na tom dělá. Jasně. A chtěli je odcizit, dal výpověď, zebral ty dokumenty a zadržel FBI na letišti, když je chtěl převést do Číny. A včera padlo rozhodnutí, dostal 10 let vězení plus 4 milionů dolarů pokutu. A co je na tom zajímavé, v roce 2019, rok potom, se stalo úplně to samé, taky Apple, ve stejné divizi. A zase to chtěl někdo vyvést do Číny. A zase to chtěla FBI. Takže jako a v tom článku popisovali, jak Apple má nastavený jako právě tyhle ty interní směrnice, jak používá i jako produkty. Proto se jim to podařilo relativně rychle jako odhalit a chytit vlastně toho pachatele ještě na letišti, než s tím vlastně odletěl.
Takže a včera zrovna to je jako nový článek. Jo? A když půjdu k nějakým dalším případům, měli jsme tady COVID nedávno, doufám, že už to je nějak jako za námi z velké části, ale firma, kterou všichni známe, je Pfizer. A v roce 2021, vlastně v minulém roce, došlo k tomu, že zaměstnanec vlastně odcizil všechny ty patenty a postupy a výrobní dokumenty, bylo jich nějakých 12 000 dokumentů k té vakcíně kolem covidu. A ty výrobní postupy, takže to bylo jako taky dost jako velký problém. Jestli to skončilo v Číně nebo ne, tomu tam jako detaily nebyly, ale skončilo to na Google Drive. To bylo jako docela zajímavé, že to prostě neodneslo na USBčku a hodilo to na Google Drive a to bylo docela jako zajímavé. A pak ještě... To je docela hodně zajímavé, podle mě ukrást 12 000 dokumentů a pak to nahrát na Drive. Co, jako, nevím, jak ten člověk přemýšlel tyhle, zrovna jako v tu chvíli. No a pak jeden výrobce Wi-Fi komponent Ubiqui, který je známý celosvětově a spousta jako firmy používá, tak jejich zaměstnanec ukradl nějaký gigabajty jako dat, které obsahovaly jak postupy, tak jako biznisové jako tajemství, různý kontrakty, detaily prostě výrobních procesů a tak dále. A vydával se potom jako za externího hackera a chtěl za to 2 miliony dolarů. Tehdy policie, nebo nevím, jestli to byla FBI v Americe, tak ho chytli a aktuálně čeká na nějaký soud. Takže jako těch příkladů je dost. Je tam potom Boeing, kde zaměstnankyně prostě v Boeingu zpracovávala data o 36 tisících zaměstnancích Boeingu a potřeba pomoct naformátovat. Nebo to byl zaměstnanec, nevím, jestli to byla paní nebo pán. Okay. No tak požádal jako druhá družku, jestli mu s tím nepomohl a ten šikovně, když jako s ním zpracovával, tak to poslal mimo firmu na nějaký úplně jako špatný e-mailový adresy úplně externě, včetně social security number, včetně jako nějakých detailů kolem bydliští a tak dále. Takže jako, jo, můžeme to pokračovat, to by bylo na dlouho ještě. Jo. Je to pravda, já jsem se teď taky uvědomil, jak jsem zmiňoval vlastně toho bývalého klienta, tak ten nedávno měl nějaký, jako on má cyber security, nějaký cloudový prostě, já nevím, jak se tomu teď říká, jakože bezpečnostní systémy prostě v cloudu a měli tam jakoby nějaký interní únik právě v tomhletom jakoby bezpečnostním systému právě a psal se na tom jakoby naživě a všude, jakoby teď říká, takže jako... No, těch útoků nejenom jako těch vnějších, ale těch vnitřních, právě já jsem tady vzpomínal ten Phenonem Institute, ten uvádí, že 60% všech data breach, těch úniků dat na světě, tak jsou způsobeny právě internal threats, těma vnitřníma hrozbama. Mm. Spousta firm vlastně dneska investuje hodně do té externí security, ať už jsou to antiviry, ať už jsou to firewally a tak dále, ale právě ta interní security je něco, co by jako nemělo být podceněno a ideálně mi to ten investment prostě vybalancovaný. Mě by ještě zajímal třeba poměr toho, jak je poměr toho, kolik těch datových úniků je úmyslných a kolik je neúmyslných, kolik je prostě jenom jako hloupost nebo blbá náhoda, no? Je to velká většina je toho neúmyslně. Jo, je to, uvádí se něco kolem 65% až 70%, že jako neúmyslně a že tam není jako ta potřeba jako škodit, nebo není tam ten záměr, ale jsou tam i ty malicious intents, jako ty záměry a opravdu jako škodit, ať už k ním jako ve finále dojde a realizuje se to typu chci po vás 2 miliony dolarů, nebo odjít tam do Číny a tam si založím. A tam dokonce ten člověk měl být jako CEO nějaké automobilové společnosti. Jako, už to bylo až takhle domluvené, jako ve finále se tam rozklíčovali. Když tak přepošlo. To si přečtu, to je zajímavý. Jak to mu mohli věřit, já to nechám putovat. Jak velkou část vašich procesů zabírá GDPR a jak velká změna to byla, když tehda se začalo GDPR víc řešit? Pro nás, dobrá otázka, pro nás GDPR bylo hodně zajímavý z pohledu hlavně awareness v rámci toho biznesu. A protože my předtím, než GDPR jako nabylo platnost a mluvilo, a už několik let jako předtím se o něm mluvilo, tak když jsme chodili k našim zákazníkům, ať už tady v Česku nebo v Evropě, tak velká část je diskuze byla o nějaký edukaci, o nějakém evangelizingu, o nějakém jako vysvětlování, ano, vy zpracováváte nějaký sensitivní informace o svých klientech, ať už na úrovni digitálního marketingu nebo obchodních procesů, měli byste je nějak chránit a tak dále. V některých firmách to zafungovalo a pochopili to a začali s implementací, v některých pro ně to nebylo úplně největší priorita. Potom GDPR jsme viděli dost velký jako zlom v tom nejenom naslouchání, ale v tom vnímání té situace, protože najednou jsme tuhle osvětu nemuseli dělat. Najednou jsme
nebo dneska přicházíme do firem, bavíme se o té problematice vnitřní bezpečnosti a ať už lidi z managementu nebo i v tom IT ví, o čem se s nimi bavíme a říkají, jasně, my to víme, v rámci GDPR máme tyhle ty procesy, máme tohleto nastavené, ale chybí nám tady k tomu ta softwarová platforma, která by nám to pomohla. Mm-hmm. Nechci, aby to vyznělo, že safety je řešení na GDPR, ale je to jeden z důležitých nástrojů, jak tu implementaci zefektivnit a jak nedělat celou tu GDPR, security, ty policies, jenom pro GDPR, ale proto, aby to reálně pomohlo tomu biznesu. Jasně. Mě zajímalo, jestli to postupem času v těch firmách jako už to není, to jak moc to začíná být volnější postupem těch let. Jako, tím nechci vůbec jako něco tady. Jako. To je zajímavá otázka. Já když to vidím z kontextu víc jako globálního, tak vlastně něco podobné jako GDPR bylo v Brazílii, je to rok zpátky, jmenuje se to LGPD a vlastně tam tu vlnu toho zájmu vidíme velice podobnou, jako když se začínalo prostě s GDPR. Mm-hmm. Co se týká GDPR, začínají se objevovat hlasy a diskuze o tom, že je potřeba se vrátit k té definici, podívat se na to, jak ta úvodní implementace vlastně napříč to Evropou vlastně zafungovala a jestli je potřeba některé ty oblasti poupravit, dovysvětlit a tak dále. Protože každá ta země si vlastně udělala ten výklad toho, jak to právo, jak to bude vykonávat. Rozumím. Jo, a... Druhý trend, teda, o kterém si můžeme říct. Trend. Tak jako, dobře. Událost, ze který se stal potom trend, teda, byla pandemie a s tím spojená teda práce z domova u zaměstnanců. Jak tohleto teda zahýbalo teda s vaší činností a jak velkou část... No ten odliv jako stejně mi přijde, jako že teď už většina firm se tak ze 40% jakoby spíš orientuje na tu práci z toho domova a ty zaměstnanci už se tak tolikrát nevrací. Obecně to, co COVID uspíšil, tak je nástup toho hybridního prostředí pracovního. Jo, to najednou, že spousta firm byť o tom mluvila, ale moc to tolik nepodporovala, najednou byla donucena k tomu, že ty lidi museli být schopní pracovat odkudkoliv, ať už to bylo z domu, nebo z dovolených, nebo jakýkoliv byly jiné to prostředí. A což ale způsobilo to, že tím, že to bylo takhle rychlý, tak spousta těch IT procesů, těch security procesů nebyla ještě připravená tady tohle. A my vlastně v době, kdy nastoupila ta pandemie a začala mít globální dopady, tak určitě na těch číslech a celkově na tom biznesu jsme viděli, že ten nárůst těch požadavků a těch potřeb nasadit DLP řešení a vyřešit část tady těch problémů, tak tam je. A ty poptávky tam vznikaly daleko, daleko častěji. Takže tohle je určitě oblast, kterou my jsme reflektovali. My jsme jednu dobu do toho produktu taky doplnili extra reporty, které vlastně umožnily lépe chápat to, jak lidi vlastně pracují mimo ty firemní sítě, aby bylo vidět, jestli je tam nějaký potenciální ohrožení, že to, že pracují na nějaký domácí síti s nezabezpečenou Wi-Fi a podobně. Nejenom na té Wi-Fi nebyl jenom ten jeden zaměstnanec, ale byli tam dva rodiny, tři rodiny příslušníci, kteří neměli aktualizovaný antivirus, který neměl aktualizovaný tohle. Takže nejenom ta komplexita toho zabezpečení byla výrazně jiná. Začalo se více řešit to, jestli přistupují přes VPNky, přes zabezpečený sítě nebo ne. Mm-hmm. Vydali jsme k tomu několik článků, co se týká jako how-tos a nějakých jako postupů, aby jsme pomohli právě těm firmám tohleto překlenout a správně nastavit, potažmo v edukaci těch jejich zaměstnanců, že když už dělám z domu, tak bych mě dělal přes nějakou VPNku, která je zabezpečená, kterou mám nějakou soukromou síť v rámci toho domácího prostředí a tak dále. Takže hodně to uspíšilo, spoustu těch věcí, spoustu těch transformací, to nastartovalo rychleji. A biznisově nám to určitě pomohlo dostat se k novým zákazníkům. A co je dobrá zpráva, že i po tom covidu tenhle ten trend, to hybrid prostředí dál pokračuje, firmy to dále řeší, takže to není o tom, že by to vyskočilo a upadlo, ale vidíme, že ten biznis dál tam pokračuje. Tak. Čemu se směješ? No jenom jsem přemýšlela teďka, jak jsem různě pracovala taky všude možně, tak si také reflektuju, co všechno jsem udělala špatně možná. To. V kavárničkách v té Austrálii. V těch kavárničkách v Austrálii, no. Přesně na tom jsem přemýšlel. No. Tak jo, pojďme se posunout trošku. My se tady poslední dobou docela často bavíme o umělé inteligenci a o strojovém učení a tak dále. Jak ten aspekt ovlivňuje nějakým způsobem jako cyberbezpečnost a ochranu dat? Řešíte to taky nějak? Nebo? Řešíme to hodně. My to řešíme primárně na straně toho
Jak zefektivněji zjednodušit ten produkt vlastně pro ty administratory nebo pro ty zákazníky, pro ty uživatele jako takovýhle. Už dneska máme identifikovaný velkou část věcí, která dneska se dělá manuálně v rámci toho nastavení, třeba my jsme se bavili o typech souborů a podobně. Tady tohle se dá všechno vypozorovat z nějakých procesů, které běží té firmě na základě nějaké analytiky dat, machine learning a podobně. A vlastně dá se udělat hodně zajímavý jako přednastavený set na míru tomu zákazníkovi bez toho, aby ten člověk v IT s tím strávil týden a zkoušel různé možnosti. Tohle my už dneska implementujeme do produktu. Mm-hmm. Máme to například, jsem zmiňoval tady ten cloudový řešení, Safety Connect. Tyhle ty první principy už jsou v tom produktu zaimplementovaný a budeme uvádět Safety 11 na začátku příštího roku, která vlastně s tím bude pokračovat ještě dál. Takže pro nás jako machine learning, umělá inteligence, primárně je to v oblasti toho, jak ještě více zjednodušit ten produkt, protože to, co je naše vize, mise, tak je dělat ten data security, ale dělat to jednoduše, tak, aby to nebyl pain, to nasazení, ale aby to bylo relativně jednoduchý smooth proces, tak, aby si to mohl dovolit každý, aby nebylo potřeba pro to armádu ajťáků, kteří na tom budou prostě dělat, ale aby právě ta menší firma třeba o těch 50 zaměstnancích měla stejně kvalitní ochranu jako ta firma o 200 zaměstnancích s 5 prostě IT specialisty. Jasně. Vy jste rozkročený už na hodně trzích, zmiňoval se Jižní Ameriku. Dokážeš zmínit nějaké odlišnosti v přístupu těch klientů? Znamená, jak můžeš klidně i ty technologické hrozby, jestli třeba v Jižní Americe prostě je trendy něco jiného prostě než ve střední Evropě, a jak se na to ty klienti prostě dívají, jestli jsou k tomu prostě víc otevřený nebo k nějakým změnám a tak. Každá ta země je specifická. I způsob jako práce a celkově jako mentalita lidí, a nejenom jako zaměstnanců, obecně jako lidí. Jo. Když se podíváme na to, jak se dodržují určitý pravidla, jdeme tomu v Japonsku a v Česku a v Latinské Americe, tak najdeme jako velký rozdíl. Jo. Nikdy nezapomenu tu historiku, kdy prostě máte v Japonsku vstup do zoo, tam je otevřená obrovská brána, je tam cedule, že vstup je vedle a nikdo tou bránou nejde. Protože tam cedule vstup je vedle a všichni jdou přes ten turniker a nikdo tou volnou bránu neprojde. Nevím, jak by to vypadalo v Česku, vím 100%, jak by to vypadalo třeba v té Latinské Americe. Já myslím, že v Česku by to bylo věci podobně, ano. Co se budeme nalhávat. A tím to jenom ta Čína. Ale i například například v Ázii, a i například v zemích, které jsou jako více procesně zaměřený, ať už je to třeba DACH region a tak dále, a máme dneska své zákazníky a tyhle hrozby řeší jako všichni. Protože, jak už jsem to říkal na začátku, nejedná se jenom o hrozby, které jsou záměrné, ale taky nezáměrné, je potřeba jako pokrývat i ty human error, které tam jako můžou nastat. Co se týká například té Latinské Ameriky, tak my tam s hodně zákazníkama pracujeme například na nejenom na části security, ale i část nějaký user behavior, kde se snažíme jako pomoct těm zákazníkům pochopit, kolik času ti zaměstnanci vlastně pracují na efektivních aplikacích, typu právě ten Autodesk, e-mailový klienti a podobně, a kolik tráví třeba na Facebooku. A když to zkombinujete s nějakým hybrid work and home environment a podobně, tak to můžou být docela jako zajímavé data, které potom pomůžou jako hledat nějaké efektivity, zlepšení jako oblasti pro zlepšení efektivity a podobně. Jo, což je třeba oblast, kterou typicky my tady v Evropě jako neřešíme, protože tady na to poptávka není od těch klientů. Jasný. Vy jste získali i spoustu ocenění. Teďka jsme koukali, že to poslední nebo jedno z těch významných je Emotional Footprint Award. Co to pro vás znamená, nebo co to jako vám přineslo do biznesu? To bylo ocenění od Software Reviews. A je to, co je zajímavé na tom ocenění, že to není o tom, že by tam seděla nějaká komise a řekla, tak to dáme safetyce, protože oni to dělají dobře. Ale je to o tom, že oni jdou za vašimi klienty, partnery a vlastně dotazují se jich a dělají to napříč našimi klienty, napříč našimi konkurenty a tak dále. A právě z těch feedbacků, které prostě nasbírali od těch zákazníků, tak my jsme dopadli nejlíp. A za nás je to jako hrozné na jednu stranu jako zarostiučení toho, že to děláme správně, protože ty oblasti, ve kterých jsme byli velice dobře hodnoceni, bylo právě to ease of use, jednoduchá implementace, rychlost nasazení, time to value a podobně. Přesně to, co v naší vizi a my si jako cílíme a říkáme, že tohle chceme dělat jako nejlíp na světě. Takže to jako bylo skvělý. Na druhou stranu je to velký závazek, jako dál v tom jako pokračovat, protože
jako pořád je prostor, jak se zlepšovat a pořád jsou nový trhy, kde ten produkt můžeme dál jako nabízet a tohle je pro nás takový ten jako check toho, že to jenom neříkáme my, ale že to vidí ti zákazníci, se kterými jako děláme. No. Ok, super. Mě možná ještě zajímalo, jak moc velká konkurence u nás je podle tebe v téhle oblasti. Respektive, jestli máte konkurenci spíš ze zahraničí, nebo jestli i v Česku je někdo, se kterým třeba primárně v těch typech zákazníků, který my dneska tady fungujeme v Česku, tak primárně je to za konkurence zahraničí, jo, která tady je. Nejsme jako rozhodně jediný hráč na tom světě, na tom trhu. A byť když Jakub zakládal tu firmu, tak to tak vypadalo, ale to už je jako hodně let zpátky. A těch konkurentů na světě je hodně a snaží se dostat i do Česka. A co je skvělý, že tím, že jsme tady lokální brand, máme tady lokální podporu, máme tady skvělý tým expertů, tak spousta těch velkých zákazníků se obrací na nás a pracuje tady s námi. Takže to je skvělý vidět jako i ty české firmy, ty české brandy, které prostě používají nás a nepoužívají konkurenty zahraničí, za to jsem jako hodně rád. A je tady konkurenční prostředí stejně jakýkoliv jinde, což je skvělý za mě, protože být jako na domácím trhu v monopolním postavení, to tak trošku člověka tak jako uhoupé a se jako říká, že všechno je vlastně v pohodě a že to tady dělá dobře, tak to vlastně musí fungovat i jinde jako dobře. A to je právě dobrý, že pořád se máme kde učit a jak oni přichází s novinkama, tak pořád sledujeme ty trendy a přicházíme s dalšími novinkami, na které oni reagují. Tak jako hezky zlepšuje to prostředí pro toho zákazníka v lepších službách, v lepších produktech. No. Super. Dostáváme se do odlehčenějšího finále. Koho aktuálně hledáte do týmu? Máme tam různé pozice. Máme tam pozice od technických konzultantů do cybersecurity přes product marketing manažera, což je role, která sedí mezi marketingem, product managementem, salesem a vlastně koordinuje ty činnosti na úrovni positioningu, jak vysvětlovat ten produkt, jak ho prodávat ven, jaký je feedback z trhu, jak ho dostat do toho produktu, zase zpátky do toho vývoje, takže jako hrozně zajímavý. Z pohledu obchodu jsou to jak seniorní role, tak role pro absolventy. Jasně. A samozřejmě programátory, lidi do QA, takže postupně ten tým rozrůstáme, hledáme experty, dá se říct, ve všech oblastech. No. Výborně, ideální. Všichni posluchači najdou uplatnění a můžou mrknout teda na pozice u nás. Jo. OK, naše klasická otázka. Richarde, jak měníš svět? Já to rozdělím na dvě části. V safetyce se snažím měnit svět tak, že se snažím edukovat přes to, co děláme v safetyce, edukovat ty uživatele o těch hrozbách, o těch problémech a jak ten svět udělat bezpečnější a jak zamezit tomu, že když 100 lidí dělá na nějakým jako novým produktu, nový firmě, aby tam byl někdo, kdo buď omylem nebo záměrně to prostě vynese a ta aktivita, ta energie, který do toho dali prostě za poslední 2-3 roky, tak někdo takhle z konkurentů schrábne, tak snažím se, aby ten se byl v tomhle tom bezpečnější a lepší přes to, co dělám v safetyce. A obecně já hodně dám a sázím na sdílení zkušeností, na nějaké jako komunitní sdílení zkušeností a hodně se snažím jako pracovat s firmama tady v Brně nebo v Česku obecně a sdílet ty zkušenosti, co nám jde v biznise, co nám jde v technologiích, co nám nejde, co jsme zjistili, že nejsou jako správné přístupy. A myslím, že to je jako skvělá cesta k tomu, aby my tady v Česku a na Slovensku, aby jsme ukázali, jaký skvělý talenty tady máme a vyrostly tady ještě lepší mezinárodní firmy. A myslím, že to je jako skvělý přístup a věřím tomu, protože jsme malá země a pokud se to sdílet nebudeme a každý si to budeme pitlíkovat jako na svém písečku, tak to nikam nedotáhneme. Mm-hmm. Nice, pěkně. Nice. Teď teda nejméně oblíbená otázka našich hostů. Kdyby neexistovala safetyka, v jakém startupu by si rád pracoval? Přemýšlel jsi někdy nad tím? Jo. Kromě toho minulého týdne, když jsme ti poslali ty otázky. Ne, já si myslím, že to mám celkem jasno. Kdyby neexistovala safetyka, jakože mě to v safetyce hrozně baví a ta firma je skvělá, tak by bylo v Kentiku, kde jsem byl předtím. Kentiku je skvělá firma, ale není to už startup. A když se ptáš jako na startup, určitě bych si tady v Česku vybral někoho, kdo má mezinárodní přesah, určitě někoho, kdo pracuje v těch technologiích, protože tam jsem vyrůstal hodně. Ale jako nemám teď nějaký konkrétní jméno. Jo, rozhodně jako asi bych nešel do firmy, která dělá tady jenom pro Česko, protože
bych tady asi ty zkušenosti nedokázal úplně uplatnit. Mě baví poznávat ty nové kultury, poznávat ty specifika těch dalších zemí a tímhle jako chápat trošku ten svět v větším kontextu, než jenom tady v Česku. To chápu, no. Po takovéhle minulosti už by to bylo těžké tady makanat na našem rybníčku. OK. Když zrovna neřešíš teda úniky dat nebo auto od Apple a tak, tak u čeho dokážeš vypnout? Mně se vždycky jako hodně baví a nabíjí, takže já úplně to nemám tak, že bych přišel domů a říkal, já nechci to vidět. To je jako úplně tak, jako nemám. Mě to baví a jako nemám problém tím jako večer otevřít notebook a dělat dál na těch věcech, protože tomu věřím a to člověka jako nabíjí. Ale dobře, když podívejte otázce, kde jako relaxuju a tak, já nejsem člověk, který by lehl na deku na dovolené a tam prostě se do mě ležel. Se zbláznil. A já jsem hodně aktivní a hodně času trávím s rodinou, ať už je to na kolech, na snowboardech, ať už je to na horách, se synem jezdíme nějaký single traily a podobně. A když zrovna je s rodinou, tak s bandou kamarádů sebereme karaván a jedeme do Alp hledat, kde zrovna napadl prašán a jezdíme tam freeridy a nebo s druhou bandou sedneme na motorku a jedeme do Rumunska. A neposedím moc na jednom místě. Ale jako okay. Tím si člověk, jako za mě, já si tím vyčistím hlavu a přemýšlím nad jinýma věcma a dokážu potom zase to lépe použít potom v práci. No. Super. A dáme ti příležitost něco vzkázat našim posluchačům nakonec. Co by to bylo? Buďte zvídaví. Snažte se každý den, každý týden prostě jako naučit něco nového. Poslouchejte podcasty, sledujte prostě TED Talk a podobně, protože myslím si, že jako posouvat se dál, hledat, jak ty věci jdou dělat jinak, jak to dělají, co lidi zkoušeli a nepomohlo to v té vaší oblasti, ve které se specializujete, je hrozně důležitý. A mě to osobně hrozně pomohlo. Trvalo mě nějakou dobu, než sám jsem se naučil takový ten pattern, že jako v pátek mám zabukovaný 2 hodiny aspoň času, protože takový to přes vzdí, večer se na to podívám, pak člověk jo, jako s knížkou prostě jako postery nebo řeší nějaký maily. Ale fakt jsem si jako vybukoval 2 hodiny každý pátek, kde sleduju podcasty, studuju nějaký materiály nový a tak dále a dělám si přípravu na ten další týden a myslím si, že jako podobný pattern by byl jako zajímavý pro spoustu lidí. No. To rozhodně souhlasím. A taky mi to takhle nefunguje. Teda, taky bych si měla vyčlenit na to nějaký hodiny asi týdně. Super. Takže děkujeme za vesnič. Tak si teda ten díl pozdvihneš znova. Dobrý, tak okay, jo. Tak jo, tak my moc děkujeme, že jsi sem dorazil až z Brna. Super, děkuji za pozvání. Bylo to super. Budeme se těšit teda příště, až budete třeba v Severní Americe. Jo, skvěle. Tak jo, tak za týden. Díky vám. Krása. Tak jo. Měj se. Čau. Ahoj.